Dobré ráno, čuráci! A do prdele, ten Šulin už přijel z Kauflandu. Ahoj, ty buzerant vydrbaný. No ty vole, co jsi to koupil, doufám, že to zase nejsou ty nekvalitní fyziho drogy. Ne, to je něco mnohem lepšího, nad tím si musíš hoňkat, i kdybys nechtěl. No tak to já jdu na 100% s tebou. A teď honem zavři ty dveře a jdem na to. No ty vole, ale kam to dáme? Dej to honem na ten stolek zvyše, ty vole, to jsou cecky. Dám si čáru a půjdu si nad tím vyhonit. No do píči, já dostal nápad, dáme to na tu televizi a budeme s tím natáčet péčko. Ty máš asi IQ vypnutý pračky, s tím péčkem nejsem proti, ale jak s tím chceš? Radši drž hubu a dáme to na ten stolek, na kterým pěstuješ trávu. Jestli šáhneš na mou trávu, tak tě vykuchám a tvoje orgány prodám na eBay. No ty vole, to je ono, dojdi rychle pro kameru a jdem na to. A do píči. Jestli to nechytíš, tak tě budu nutit koukat na fyziho videa. Kámo, to ti povím, že teď jsem se málem posral. Tady si vem tu figurínu a dej mi chvilku. A proč jako? Protože seš kripl a nakupuješ věci z AliExpressu, tak to musím trochu vylepšit. Za prvý by sis měl vylepšit mozek. Drž hubu. Ty vole, ty to dojebeš ještě víc, než to bylo. Jestli mě budeš srát, tak ti tímhle způsobem uříznu péro. To bys neudělal. Ne, to bych neudělal, protože ty stejně žádný péro nemáš a teď sem dej tu blbost. No ty vole, za mě je to good, dám ti litra a přes hubu navrch. Ok, beru. A ještě něco, zítra jdem na to péčko. Ok, seženu kameru a nějakej dobrý matroš. Zatím čau, ty čuráku. Měj se, skurvy syne. Běž do prdele. Ty vole, ten idiot mě už nebude otravovat a já si zatím můžu přečíst svůj Pornhub časopis. A do píči. To je debil, já mu říkal, že si při tom znásilnění má dávat pozor, aby ho někdo nevyfotil. Kde kurva je? Ty vole, já mu rozbiju hubu, až ho přijedou sebrat, tak ještě najdou tu varnu, co mám ve sklepě. Že už by mi přišly ty AKčka. A do prdele, já už se těšil, že si vyhoním a oni to zatím ukradli. Ne, ty debile, já to jen dal jinam, pojď se podívat. No jen běž a vůbec si nevšímej těch zbraní, co tady mám připravený. Tak ty čuráku, já tě teď zabiju a vykuchám, až tě z toho ani vlastní máma nepozná, ty hajzle, jeden posranej a pořádně si to rozmysli, než se příště narodíš, ty idiote. Hajzle.